Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak obnovit zavřené záložky ve vašem prohlížeči Google Chrome v případě, že jste prohlížeč omylem vypnuli nebo že jste si nějakou záložku omylem zavřeli. Jak můžete vidět, momentálně tady mám 3 záložky, mám tady Netflix, mám tady YouTube a mám tady například Alzu. Zkusím teďkom prohlížeč zavřít, takže bychom měli o všechny záložky přijít. Ano, jak můžete vidět, po znovu otevření prohlížeče nám zmizely všechny předchozí karty, které jsme zde měli. Zůstala nám tady jenom položka nová karta, takže když budeme chtít otevřít předchozí karty, co jsme zde měli, v pravém horním rohu klikneme na symbol 3 teček, což je symbol pro menu. Otevře se nám podmenu, zde vybereme položka historie. Otevře se nám další podmenu, kde vidíme nedávno zavřené a máme tady 3 karty, což jsou nejspíš ty naše 3 karty. Když na tuto položku klikneme, zobrazí se nám nový prohlížeč, kde budou otevřeny naše předchozí karty. Jak můžete vidět, máme zde Netflix, který jsme zde měli, máme zde YouTube a máme zde i Alzu. Takže takhle jednoduše můžeme případně obnovit naše zavřené karty. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.